Krásný dobrý večer, přátelé. Devátá, hezky, hodina, že? No, devátá, chvilku po deváté. Roman Hork je tady. Ahoj, Romane. Luboši, ahoj. Jsem rád, že tě vidím. Ahoj. Po čase. Už jsem to tady říkal, víš, před pár dny, je to taková tradice hezká. No, v podstatě... Jedna prázdninová neděle, tady je rezervovaná. Je mi vyhrazená, jsem šťastný, na moc děkuji za pozvání. A my budeme dneska mluvit o kdečem, ale hlavně o nové desce. Ty máš novou desku. Teda omlouváme se za zpoždění, ale my jsme se dlouho neviděli. My jsme si řekli všechny důležité věci. No, skoro jsme se to ani neřekli, bylo málo času. Tak o desce a vůbec o tom, co teď dělá Kamilo, to, co děláš ty. A od té desky bychom měli začít. Desky. Tomu pořád říkám deska. No, je to. Taky říkám deska. A někdo říká snímek. Jsem teď. Jo. No, to jsem teď slyšel. Tak říká se album. Album, tak jo. CDčko. No tak co dělá Kamelot? My to vlastně teď jezdíme, propagujeme, máme 40 koncertů od června do září. Mm-hmm. Takže zhruba těch 10-12 koncertů měsíčně. A teď jsem měl ten víkend docela jako našláplej, protože jsme hráli v pátek v Prievidzi na Slovensku. Z Prievidze jsem přejížděl jsem se vracel domů, ale druhý den jsme jeli do Chomutova, to bylo včera. Nebo u Chomutova, taková vesnička, dělali tam slavnost. A končili jsme na festivalu Homroviny u Rumburka v Jiříkově. Takže dvojáček. Dvojáček a na jeviště jsme šli v tom Rumburku někdy kolem 12:30. A přes Kokana nám dělal soubor Portless. Což je kapela, která hraje hodně hlučně. Takže... Nestárneš? Ještě tam byla vlastně jakoby diskotéka. Takže vlastně dohrál soubor Portless a poté byla diskotéka, místní disc jockey to tam pěkně drtil. Repoval, tak do toho jsme přišli my a zašpívali jsme Belu a Sebastián. Bylo to pěkný, jako ti fandi na nás počkali. Nedávno jsem někde slyšel takovou úvahu, že poznáš, že jsi starý podle toho, že přijdeš k plakátu na festival a neznáš žádnou kapelu. A to se mi teď stává někdy. Je fakt, že těch souborů nových je spousta a i zahraničních, že to se taky s tím roztrhnul pytel. Ale asi to tak asi má být, asi to tak je. Je teda pravda to, že jsem se díval teď na festival, který se chystá v Mohelnici, to se jmenuje Folkfest. A je to vlastně jakoby pokračování mohelnického dostavníku. A tam jsem četl jména. Kamelot, Nezmaří, Vlasta Redl, Křesťan s druhou trávou. A mnohé další, tady ty soubory z těch 80. let, jo. Tak jsem říkal, měl jsem z toho radost, když jsem si to přečetl, že se tam zase potkám s kamarádem. Ale říkáš to tak dramaticky, že jsem si říkal, jaká bude poenta. No, odpověď je v tom, že ti staří psi se tam potkali a že ta výseč těch jmen je tak krásná, jo, že jsou to všechno dobré kapely a hlavně kapely, které jsou na té scéně přes 30 let, že skoro my letos vlastně slavíme 40. 40 let už? Jako Kamelot, no. No, kolik můžeme zahrát písniček? Kolik chceš, Lubo? Ty můžeš... No počkej, já kolik chci, to musíš... No tak řekni si. No já bych to otevřel největším šlágrem z té desky, ne? To je tak jako... Podle těch názvů se přiznám, že neznám ještě. Mm-hmm. Hvar, Starý svět, Hlas mého otce, jsem tatínka tvýho znal, Otíka. Ty jsi říkal, že je tady na fotce, jsou to tatínkovi oči, originál. Je to on, originál. Chybí mě, často na něj vzpomínám, takže jsem mu napsal písničku, která se jmenuje Oči mého otce. Tak to teď? Můžeme. Kolik drahocenných rád si mi táto
dával od dětství. Staví z dobrodění hrad, přijmi prohry, nečekej vítězství. Věř mi, že nezapomínám, i když jsem tady a ty tam. Kolik jedovatých střel si od mé hlavy tělem odrazil, co tajných komnat otevřel, kdy ještě lesnou voněl rozrazil. Věř mi, že nezapomínám, i když jsem tady a ty tam. Svítíš mi na cestu dál, přes větve časem tlející, ani nevíš, co bych dal za tvé oči hřející. Kolik obrázků a skic si tuškou z narpy pro mne maloval a z malých kostek stavebnic nejvyšší věžák světa budoval. Věř mi, že nezapomínám, i když jsem tady a ty tam. Svítíš mi na cestu dál, přes větve časem tlející, ani nevíš, co bych dal za tvé oči hřející. Ani nevíš, co bych dal za tvůj úsměv na líci. Napadá mě, Romane, že ani nevím, jestli jsme někdy tady o tvým tatínkovi mluvili. Myslím, že jsme i zmiňovali, jsme ho jistě. Jo, jo. Protože on za to vlastně může táta Otík, ty jsi mu říkal Otík, ano. Že ty ses dostal k muzice, ne? Nebo nebylo to tak? No, táta spíš... Mně to šlo strašně rychle. Mě, když bylo 13 let, tak já jsem měl fakt to štěstí, že jsem chodil do toho oddílu, do té lesní moudrosti. U nás v Brně v Černých polích, že? Tam byl takový turistický oddíl. Náměstí Senope 25. Ano, ano. Tam jsem bydlel, já jsem bydlel. Smotuju. Ano, dlouhá léta. A měl jsem skutečně velké štěstí, že v tom roce 72, kdy mi bylo 8 let, tak tam chodil po našem paneláku, zvonil na zvonky jeden pán, jmenoval se Utínek a dělal nábor hochů do toho oddílu. Protože dřív to byl skautský oddíl, potom v roce 1970, kdy zakázali junáka skauta, tak se tento oddíl stal pionýrským a já jsem tam v roce 72 vlezl. A teď jsem se nestačil divit, jak to tam krásně žilo. A protože jsem v té době už začal hltat ty první foglarovky, hoši od Bobří řeky, chata v jezerní kotlině a tady ty krásné knížky, co... Protože jsem byl doma, táta mě nakoupil. Byli v knihovnice a nenutil mě do toho, abych je četl. Ale já jsem si sám začal vybírat. A teď ten život v tom oddíle, bývalém skautském, nyní teda pionýrském, no tak, nyní pionýrském to neříkej vůbec nahlas. No, ty se soběli. Já se tady zavřou dneska. Vy jste nesmí říkat některé věci už. To už nesmí říkat? No ne. Pionýr. Bereme zpět. Jo, takže, ne, tehdy jako tehdy. Tehdy jsem chodil do pionýra, tak byl pionýr. Já vím, že byli pionýři, dokonce někteří byli svazáci z dnešních vládních činitelů. A velcí svazáci. Já jsem byl taky svazák. Ty jsi nebyl svazák. Já jsem teda nebyl. Já jsem jediná organizace, která byla, byl ten pionýr. Tam jsem byl. Dokonce jsem nebyl ani v ROH někdy. Nebyl jsem nikde. Jo, a, takže ty nevíš, co znamenají tři cípy pionýrského šátku? To teda nevím. To jsme se naučili. Pionýr, svazák, komunista. Jo.
někdo říkal, nevím, jestli to je nějaká blbost, ale takhle to... Ale tak je to takhle... No je to možný, no. Je to dosla, no, ale dosla stupidní teda, no. Jo. Jo. No, no. A tak v tom oddíle to vlastně začalo, že? No, tak, protože jezdili jsme na tábory na měsíc, bylo léto, si představ, že bys dnes vypustil nějaké dítě na měsíc na tábor, kde jsme si museli sekat dříví, kde se vařilo na ohni, kde se sbírali bobříky. Já jsem byl třeba celou noc bobříka odvahy na skále, jsem čekal a na raní rozbřesk. A nejenom to, museli jsme si poslat postele, napechovat slamníky. Mě tedy říkali v oddíle, vlastně moudrosti mi říkali prcek, protože jsem byl ze všechny nejmenší. No a teď si představ, že by to bylo dneska takový tábor a není tam Wi-Fi, tak tam žádný dítě nedostaneš. Jsem četl. Je pravda to. Já jsem teď dělal rozhovor do jednoho časopisu dámského, tak jsem se tam o tom trošku obšírněji rozhovořil a zjistil jsem, že ty chytré mobily, debilní, ale skutečně debilní dnešní mládež, dnešní jinochy a dívky, oni říkají, dnes je to slovo, co se říká, jak říkají těm mládežníkům, teenageři. Teenageři, ano. Teenageři. To není zakázaný, to se může říkat. To se může říkat. No, takže jenochy a dívky opravdu blbnou ty telefony. Je to hrozná škoda. Ale myslím si a cítím to z těch lidí, tak jak jedeme to turné v létě, z toho publika, že ti lidi mě chytají za ruce. A jsou šťastní. Cítím tam jakousi konjunkturu, že nastává v té společnosti. No, ale já jsem o tom nedávno přemýšlel, protože mě vyprávěla jedna zdravotní sestra, že 13 nebo 12 letýho synka ano. Nedostali do auta, když jeli do Chorvatska na dovolenou, protože si přečetl, že tam, kam jedou, není Wi-Fi. A kvůli tomu odjížděli, byla z toho úplně nešťastná, odjížděli o den později, protože museli povolat babičku, aby přijela, zůstala s chlapcem ano. doma. A oni zbytek rodiny, malá holčička a ty rodiče odjeli do Chorvatska na dovolenou. A tak jsem si ptal, vyprávěl, jaký to měl průběh a ten její manžel, neboli táta tady toho chlapce, ano. tak když to vrcholilo, že řekl, že nikam nepojede a držel se prostě někde futer, tak mu střelil facku. A chlapeček stihnul zavolat na linku bezpečí ještě. Já neříkám, že špatně, já nevím, třeba je to jinak. A třeba to bude zase dvě generace budou říkat, tyve, jak to, nevím. Ale já to pořád nemůžu překousnout. Víš co, mě to taky docela štve. Mám tady ty poslední děti, moje Esterka Maxík, tak Esterka už ten telefon má, ale Maxíkovi je 9, po tom telefonu netouží. Protože já myslím, že to je o tom zájmu, jo? Když se ten rodič o to dítě stará, když mu nabídne, teď začala hrát Maxík na kytaru, jo? Takže jsi taky sám od sebe. A když mu nabídneš nějaký program, něco z těch programů jako pěkných, když ho zabavíš, jo? My chodíme na kameny, my chodíme hledat poklady, objevili jsme 3 zapomenuté ztracené vsi, co byly tam u nás díky vlastivědě moravské, protože to je potřeba taky zabrousit do starších vydání různých knih, tak ten Maxík tomu fakt zpropadl a tím, že má ty zájmy takové, jaké má, tak se dostal úplně do jiného světa a ten telefon vůbec nevyžaduje. Jo, no, ale je to kluk, který umí nasekat dříví, zapálit oheň a to je bomba. A k tomu ho vedu, k tomu teremskému. Tak já vedu, můj táta mě, tak vedu já jeho. A ukazuju mu všechny ty nádhery té přírody, tu naši oslavku milovanou, krásnou. A kam myslíš, že tady to bez, samozřejmě víme, to pomiňme, že jsou třeba dětská, jako jsou tvoje, jo. Ale kam to jako celkově povede, si myslíš? Kde to skončí, kde se to zastaví, kde je jednoho dne? No víš co, já si myslím, že zase se narodí další potomstvo, další generace, která to třeba bude to mít fakt třeba tak, jak to máme my. Máme telefon na co? Na to, aby jsme, já z toho jenom telefonuji. Mě už, já mám telefon starý, z roku 2012. Hloupý telefon, nechytrý, ale skvělý v tom, že tím jenom telefonuji. Jo. Už mi ani SMSky nejdou posílat. Jo.
že jak jim akorát telefonuju a to bohatě stačí. A máš mnohem víc času, máš klid, nestává se s tebe pomalu psychopat, protože ti lidi, co nejsou na tom denně, a najednou zjistí, že to skutečně nepotřebuješ. Ale tady ty děti jsou na tom závislí, jsou na absolutní závisláci. No. Že, vidíš to, že ty dívky jdou tady po tom Václaváku a takhle mají ty svoje modlitební knížky před sebou, teď mají face ozářen tím světlem. Jdou přes přechod ještě u toho, ano, velmi často. Ano, ano. Ale oni to nepustí, oni jsou s tím prostě úplně zžití. A myslím si, že kdyby se dělal nějaký sociologický průzkum, tak ten mobil je v podstatě i škodlivý velice. No ale co my víme, třeba je to dobře. Třeba ukáže čas, že to naopak těm lidem nebo těm dětskám... Že to prospívá, jo? Hele, jenom podotýkám, YouTube má pravidla, že když tady kouříme, tak to musíme odsoudit. Pojďme to odsoudit, máme za sebou. Já to odsuzuji, že jsi nabídl cigáro. Je to hnusný. Když jsem dnes nechtěl hulit. ty jsi nabídl. Musíš to odsoudit obecně, ne? Obecně. Není to hezký, prostě nedělejte to. Asi to nevypadá hezky na té obrazovce. Mě to chutná a cítím se zdrav. Když si dám cigáro a mám na ní chuť, tak se cítím, tak vím, jsem v pořádku. Já, to jsme teda převexlovali hrozně rychle někam jinam. Já občas, tak jednou za čtvrt roku, jezdím do jedné pražské nemocnice, kde mám kamarády. Doktory. Doktory a chodím nějaké vyšetření. A parkuju tam protekčně, jaksi ve dvoře té nemocnice, kde je taková ta rampa, jak se tam vozí všelijaký věci do té nemocnice. A tam je dobrý někdy se jít podívat dopoledne. Tam vidíš prostě 100 lidí, všechny pány profesory a různé, je, všichni uleče. Pokuří. No. Jo, já si myslím, že na tom nic špatného není. Když si chceš, tak si zapál, jo, prostě svoboda. No. Nejhorší je, když někdo něco nakazuje. No. Třeba na očkují se proti covidu, tak to je konec. To musíme okamžitě brát zpátečku. Já rozumím, že to je, jako říkáš si, každý nechá, ty nejseš očkovaný, já jsem, na tu další už nepůjdu, to už jsem se rozhodl. Nechoď tam. Já jsem zjistil, že hodně lidí naočkovaných v podstatě umírá, skutečně, jako zjistil jsem to ve svým okolí a jsem rád, že jsme to ustáli jako rodina, že nejsme. I když třeba nás donutí, že třeba nás chytnou do železa, píchnou nám to, ale pevně věřím, že ne. Já si myslím, že je to na dlouhou debatu a myslím si, že o tom jako úplnou pravdu nevíme. Já jsem rád, že jsem se nechal naočkovat, že jsem to nedostal a už mě to hrozně otravuje tady ty debaty. Neřiš to. Prostě rozhodl ses tak, šel jsi tam. Jo, já mám taky spoustu kamarádů, kteří jsou naočkovaní. Normálně se bavíme, prostě nezblblí z toho, jsou to prostě pořád dobří kluci. Ale... Já se možná zblbnul, já nevím ještě. Se nedá změřit. Ne, ty jsi seš pověděl. Já tě vidím a vypadáš velice dobře. Vážím, přátelé, Luboš. Já pořád něco hledám. Vypadá dobře, má dobrou barvu, jo. Trošku zhodil. Trošku jo, ale my vysíláme barevně. Jo. To oni vidějí, barvu. Tak ono, může zkreslovat. Ale je to pravda, že já to teda nepřipisuju tomu očkování, ale poslední dobu já pořád někde něco hledám. Mobil, něco, jsem... Vracím, takže by ti tam foukli Alzika? Je to všechno možný, ale to tak prý je, tak už mě 50, no. Jsi vlastně 68, že? Jo. No, 54. No, já to vím. Ještě rok a půl a pojedu sedmý gumy, jak se říká v Brně, že? Co to se říká, jo? No tak ty jedeš teď šestý gumy. Šestý gumy. Jo, od 0 do 10 let. Jo, takhle. Jsou první gumy, od 10 do 20 druhý, od 30 do 40 třetí, od 40 do 50 čtvrtý. Ne, já jsem se vynechal. Já nevím, já toto neznám. První gumy jsou 0 až 10. 10 až 20. Tak to počkej, do 10, do 20, do 30, do 40. Do 50 jsou pátý. No. A od 50 do 60 je šestý. A od 60 do 70 už balí sedmý gumy.
A to, když řekneš, to už je pak brutální. Fakt jo, takhle no, to vidíš no. Jako to. A já jsem teď zjistil, do XTV k nám chodí pravidelně jednou za tři týdny Václav Klaus no, na rozhovor. Super, mám ho rád, no. Já ho mám taky rád, což o to. A postupem let jsem hodně, ještě o hodně víc začal souhlasit s těma jeho věcmi. A teď jsem zjistil to ve čtvrtek, že mě jednou věcí strašně provokuje. A možná to dělá schválně, a příště už mu to řeknu, mě to hrozně rozčiluje. On vždycky v tom rozhovoru z nějakého úhlu zmíní. Jako, podívejte, já už jsem starý, já už nějak dožiju, ale vy... To, a mě to strašně točí, když to někdo říká. To mě taky nebaví, no. Ne, tady ty řeči, jako, já už tady dlouho nebudu a tak. Ne, já si... Nikdo už tady dlouho nebude, tak... Měli bychom mít radost z toho, že tady jsme. No. A těšit se na to, že tady budeme co nejdýl všichni. A dělat pro to taky všechno, aby jsme tady co nejdýl byli. A pak... to je právě to, že ty děláš to, co děláš ty. Tady to poslání, to je krásná věc. Myslíš to žvanění? No tak víš co, je to poslání. Někdo říká žvanění, ale ona je to řehole. Jako, tady musí být nachystaný, máš spoustu práce s přípravama a tak dál. To si umím představit, ale... Pravda je to, že ta profese, třeba politika, to já považuji za nejodpornější práci na světě. Ne, to není práce, to je zaměstnání, politika. My říkáme v Brně, že největší dřina je havířina, slévačina, tady popelář. To jsou fakt strašně těžké profese. Potom máš práci, a to jsou třeba ti kluci, co jezdí s kamionama a tak dále. To je ta práce, to je fakt taky tvrdá práce. No a potom jsou zaměstnanci, zaměstnání, že? Ale politik to je absolutní. No ale ty jsi to chtěl dělat? Nechtěl. Já jsem slíbil jednomu pánovi, že aby mě na tu kandidátku dal, tak mě tam dali, ale já bych to v životě nedělal. Jako vzal bys to, kdyby se... No, ale ty ambice vůbec nemám v žádném případě. Ale zase... Mám radost z toho, že i když se člověk do toho občanského, do těch nepokojů zapojí, třeba když jsme zachraňovali to údolí řeky Oslavy u nás, tak to slovo má a ti lidi, když jde o dobrou věc, tak se dokáží spojit. No, tak tam to zafungovalo, ne? Tam to zafungovalo fantasticky. A ještě jednou děkuji všem kamarádům a kamarádkám, kteří podepsali petiční archy za záchranu údolí řeky Oslavy. Vzpomněl jsem si na tebe minulý týden, v sobotu, jsem jel od rodičů a nedalo se jet na dálnici. Tam je taky rozkopané. A jel zabídeš na to? No, tam to nešlo. Jak to? No nevím, jaký, co no, si no. Se tam staví nějaká. Tak jsem... Tak jsem na Brno? Ne. Zvolil jsem ještě horší, jel jsem údolím Svratky až do Nového Města na Moravě. To byla teda zajíčka. No byla, ale říkal jsem se, jak se podívám a tak. Jasně. Odbočil jsem na Prudkou se podívat, uh-huh. Víš, kde je Prudka, ano. Jak tam bývalo to. A celý mě to, jsem to neviděl 30 let, celý mě to přišlo tam jakýsi malý všechno. Člověk mezi tím byl v tom Grand Canyonu a tak. Ale já jsem přes Dolní Rožínku, tam jsem se na tebe vzpomněl. A zjistil jsem, že vůbec nevím, co ty jsi tam dělal tenkrát, když jsi byl na Rožince. Já jsem dělal normálně na Předcích, já jsem dělal na Dobývkách. Jako horník? Horníka. Potom jsem dělal, pomáhal jsem stavit koleje, kolejář, ale zaskakoval jsem i na Dobývkách, na Předku. Ne, co to je na Předku, na Dobývkách? Na komínech. No, víš co, havířina je určitá profese, která se dá dostat lehce pochopit. Jo. Staví se komíny, to jsou takový ty výdřevy, když se třeba najde žíla toho smolince, tak se razí ta štola, ta díra se razí nahoru do stropu. Odpaluje se, padá to, že to kamení, radioaktivní kamení padá, ty to naváží do těch vozíků a ty vozíky to vozí k náraží a tou věží, která trčí na povrch, že to každý vidí s těma kolama, tak ty vozíky jedou, se vytahují nahoru, tam se to vysypává a detekuje. To se týká uranu, na tom uhlí to se má v podstatě stejná struktura práce. To mě nedochází, jak ve chvíli, kdy ty jsi byl normálně horník, jezdíval jsi hrát, ale taky do práce.
Ty jsi neměl třeba strach, že ti to tam někde zlomí prst nebo... Mě tady, dodnes mám tady to lůžko tak poškozeno, že ten nehet mě prostě nedorůstá. Vezl jsem na vozy takový překlady, protože na té šachtě nebo v tom podzemí je velká tma a to světlo mi svítilo tak nějak divně. A já, když jsem táhl ty železa na tom vozíku na druhou šachtu, která se jmenovala Drahonín, jedna byla Rudý říjen Olší, tam jsem pracoval, to byla taková domovská šachta, a na Drahonínce tam byla další. Tam bylo Diamo. Diamo, to bylo v Rožince. Ale tady ty dvě šachty byly propojeny navzájem. Jasně. A já jsem táhl ten vůz a mi to přejelo, ty dvě železa mi vlastně přepadly, narazil jsem do skály tím železem z boku a mi to přejelo vlastně celou ruku, takže já jsem měl úplně přeražený prsty a no rozbitý. A oni ještě ti horníci, co si já vzpomínám, matně z Tišnova, jezdili hrozně brzo ráno. Brzo, já jsem stával o půl čtvrté, každý den, po celé ty tři roky, co jsem tam pracoval. To bylo, ale tady jsem té energie měl skutečně hodně a navíc jsem byl po vojně mladý hoch. Akorát jsem věděl, že až to tam až po těch třech letech skončím, že už to prostě nemůžu dělat tady tohle takovou věc. Že já bych se tam prostě ani nedostal na tu šachtu, já jsem tam byl nedobrovolně. Jo, protože na vojně... Jsem byl za trest? Byl jsem tam v podstatě za trest. Protože já jsem nastoupil na vojnu do Rakovníka jako nabíječ tanku. A jako nabíječ tanku, jak existuje? To byla profese nabíječ tanku. Tankista se skládá z velitele tanku, z nabíječe tanku, ze střelce tanku a z řidiče tanku. Čtyři. Ale to se týká tanku T-55. Tank T-72, to jsou ty modernější, ty se třeba vidíme na té Ukrajině, ty naše tanky, 270ky, na Ukrajinu odlifrovali, to je naše vláda, takže ty tanky už tady nejsou. Počkej, tak ty můžeš jet nabíjet na Ukrajinu. To bych mohl se tam jako zapojit do toho, ale to tam nepůjdu, hele. Tam je nedostanou. Zůstanu tady jako záložák. Ale ne, já jsem jenom chtěl říct, že na té vojně jsem měl takový průšvih, že mi mazáci poslali pro jahody v lednu. A já jsem jich chtěl splnit ten rozkaz, protože oni už byli podůstojníci, měli frčku, svobodník, desátník, šatař, tak řekli, voják Horký, ty somár, ty čehůn. Tak jsem šel pro jahody, Kanadou jsem vykopl v Rakovníku obchod v samoobsluze, vytáhl jsem dvoje mražené jahody. To myslíš vážně? Jasně. Musel jsem, protože oni nás tam byli, oni byli v ohromné přesile a ta šikana byla opravdu enormní a strašně, strašně drsná. Já to slyším poprvé tohle. No, já jsem říkal, já jsem se o tom nebavil, nechtěl jsem se o tom bavit a teď už se o tom bavím a říkám to na rovinu, jak to bylo. A já jsem dostal velký trest několika letý za to, co jsem provedl. Protože jsem to vzal na sebe, neřekl jsem, že mě tam poslali oni, že to by mě zabili. Takže já jsem řekl, že jsem to vykopl a že jsem ty jahody bral pro sebe. Od koho dostal trest? Od vojenského prokurátora. Jsem dostal trest, veliký trest a tím, že jsem vlastně odsloužil tu svou vojnu a ještě se přihlásil na šachtu na 3 roky, tak jsem se z toho vyvlíknul. Takže já jsem si vlastně, to, co bych si třeba obsadil v Sabinově, tak jsem ty 3 roky odmakal na tom Uranu, ale jako v podstatě svobodný. Nemusel jsem... To vůbec ne. Já jsem měl za to, že to bylo celý tak, že tam pracoval táta. Ne, já by tam nešel. To je skutečně brutální práce. Brutální práce, byl jsem teda placen solidně, ale už tehdy se mi rodily ty myšlenky, to už jste vlastně na nás začali chodit, že s Hřupinou a s kamarádama z Tišnova. A věděli oni, ti ostatní horníci, že jsi muzikant? Věděli to, věděli to. A dodnes, když ty někde hrajeme třeba u Nového Města nebo v Nedvědici, tak ti staří horníci chodí. Kdo teda žije ještě, on jich
A potkáte se, bavíte se? No jasně. Pamatuješ si ty lidi? To, jasně, že. A znal jsi někoho z Tišnova, z těch horníků? Znal jsem pana Kopřivu, Krajinara jsem znal. Nevím, jestli kluci ještě Krajiner. Žijou, ale... Zdeněk Kopřiva, to byl výborný chlapík. No. Jo? Ten dělal právě, opravoval ty koleje, on byl kolejář, šéf té party kolejářů. Seď nemůžu vzpomenout zrovna na nikoho, koho jsem znal z té šéfky. Pozor, ještě... Franta Trnčák. Franta Trnčák, moderátor. Jako Franta? Ale ten mladý ne, mladý Franta ne. Jako tatínek? Jo, tatínek, tak ten jezdil s mašinkou, to byl mašinkář. Ten jezdil na mašince a tahal vozy. No a tak s tím si píšeme, jo. Dožil se 70 už, myslím, že má 72 nebo 73. Je pořád jako takový veselý, dobrý chlapík. Jo, vidíš to. Běží čas strašně, měli bychom zahrát. No, tak co si dáme? Je to na tobě, Romane, jestli dáme ještě něco z desky, desku ukážeme. Já teda s dovolením hned zítra zařídím, aby ty písničky byly na rádiu Xaver, kolovaly hezky. Já budu šťastný. A to jsou jako všechny šťastné. Tak jako... Já jsem tak šťastný. Já vím, na co narážíš, ale to bylo jinak. Ne, Benslovský to řekl. Ne, jo, Venclovský. No, Venclovský to, jo. Řekl, když přepaval kanál La Manche, jo, to jo. Se ho ptali na ten první pocit a on řekl tu krásnou moravskou větu. Já jsem tak šťastný. No ale já nevím, jestli vůbec tu historku znáš, ale když měl Bůček narozeniny v Juliánově. To si pamatuju, tak dostal tu panu nafukovací. Dostal nákladňák dárku, pamatuju. Jak se to tam jmenuje v tom Juliánově, je ten dům? To se jmenovalo... Dělnický dům? Nebo... Dělňák, ale pozor, to bylo v Židenicích. Dělnický dům v Židenice, tam poutníci vždycky dělali svoje akce. No, ale to je Juliánov, to nebo je na rozhraní Juliánova, Židenice, to je jedno. Tam Bůček slavil... Na Jamborové, Jamborová ulice. Na Jamborce to bylo, jo? Ne. Naproti je hospoda u Malchru. No, tak to je Jamborka. Jo, to je Jamborka. Ano. A on už byl hodně... Veselé. V náladě a tak. A já jsem takhle stál v zákulisí, nakonec jsem tam jako něco uváděl. Nebo, a on jak už sám cítil, že nemůže na jeviště, že už byl opravdu jako... Tak tam té společnosti vzadu říkal, kluci, běžte tam na to jeviště a řekněte těm lidům, že jsou moc šťastné. Víš, jak byl dojatý z těch dárků a... Jasně, tak on slavil třicátiny, že? No. To byly třicátiny? On slavil třicátiny, Radek, si představ. Dožil si 31, takže on to bral jako v podstatě jako... Nemohl to samozřejmě tušit, že? Ale to byla oslav. Byl plný kulturák lidí a... No, oni mu tam v podstatě Radkovi zaplatili tu oslavu, on se takhle naplánoval, že pěkně. Tak... Co chceš, buď to z desky, nebo jestli tak něco, na co máš náladu? A... Víš co, připomněl bych jednu věc, nebudu teď hrát svou píseň, ale v kytarách CZ je nový zpěvník Babiho a Mickeyho Rivolu. Takže... Na to ty máš spárený, na ty a tam jsem, A tam jsem křtil právě v kytarách CZ tady v Modřanech v Praze ty jejich zpěvníky. Jsou moc krásně udělané, tak bych vzpomenul na kluky Rivolovi písničkou, nebo spíš na Babiho Rivoli, protože to Rivolu, to je jeho píseň. To se jmenuje ještě Mít chleba z růží. Ještě promiň, mně se ty písničky zdají strašně těžký na hraní. Rivolovky? Mm-hmm. Jak s mýma flákama, to máš to samý. I když mám ta kytarová dílna Romana Horkého, kde máme strašně moc fandů. Z toho se to dá naučit. Z toho se to dá naučit. A řekl bych, že když se to ti lidi naučí, tak už to umí perfektně na pořád. Ale do ptačích ploutví a do rybích křídel nejde zahrát. Ale jde. No nejde, ti říkám, to je tak složitá jako na kytaru. Ty mě štengruješ. Neštengruju, protože vím, že to je těžký. Jako. To tě neštengruju. Přátelé, chtěl jsem zahrát. Ne, zahraj, co chceš. Ne, já ti zahraju do ptačí. Já ti jenom říkám, že jsem to zkoušel a to nejde. Tak jak to ukážu? Tak ty máš na to nějaký fíglasy. Tak to ukážu. A panu Seidlovi odpovíme za chvíli.
snad abych šel, slečno, dál svý sny. Den mění ve skutečno mý vlaky. Chytneš stěží, peříčka ptačí mi na cestu sněží. Bláznivý zvon mi cinkají z věží. Teď buď rozumná, slečna, krám zavírám a ty si jenom vděčná svou roli. Dohrál blázen nahoru do mraku, vylítne rázem, tvrdě a mizerně přistává na zem. Lhůta záruční po ránu končí, ze slibů až pak oprej skálak. Letět do mraků, s pásnem se ztratit a víc se navrátit. Trapnej dotazník teď píšeme, co se nehodí, to škrtneme. Je to pěkný. No. Ale málo kdo si toto zahraje, to uznej. To jsou takový šiliaký hrozný. Dodáš, když si koupíš mou kytarovou školu, no, mají kytarové hry, tak si to každý může takhle naučit. Tyhle akordy, tyhle backlady. A naučím je používat, učím tam lidi používat trsátko. Tohle třeba trsátko Golden Gate, vynikající. Moc děkuji Vaškovi Soukupovi, protože mě koupil na západě od našich hranic. Jsou z Ameriky, dokonce dělá i, mají Django Reinhardt, dělají skvělý. Takový knoflíky. Ale jsou nejvšakový ty šedivý, ty Dunlop. Ty mají taky, no, ale víc co, my hrajeme tvrdýma trsátkama, hrajeme na tvrdé struny. Já mám používat ty nejsilnější struny, co existují. No, to je v Uranových dolech na tvrdý. No, víš co, ta kytara má jiný břin, když má silnou strunu. Třeba tyhle struny, to je novinka firmy Martin. Začali vyrábět struny, které se jmenují Eric Clapton. Jo, má to v podstatě signaturu. Erik je možná testoval, řekl bych, že určitě. Protože mají nesmírný atak, mají ohromnou tvrdost. Já teda používám ty 0,13 až 0,56, ale když vezmeš jenom tady ten akord, nádherný. A to už mám spoustu koncertů na to odehraných, jo? Na ty struny. Nádherně to hraje. Pan Seidl nám píše. Ano, jo, píše. Co pak? Dobrý večer, díky za rozhovor s tak exotickým člověkem, jako je heterosexuální bílý muž, který byl dokonce na vojně a svoje děti vede k trampingu. Zažil jste nějakou úřední šikanu v souvislosti s vaším politickým angažmá, píše Václav Seidl, což je náš kámoš a dobrý člověk. Takže Vašek. Vašku, jak ti to řeknu tak, zažil jsem brutální ataky, když jsme zachraňovali údolí řeky Oslavy, protože ta politická moc je propojená v podstatě i s komunální politikou, jsou propojeni v podstatě i se státní správou. A finanční úřad je správní státní správa. Dneska, když v dnešní době nebudeš fakt jako šlapat brázdu tak, jak chtějí ti politici nebo opravdu ti moci páni, tak můžeš dopadnout velice špatně. Já jsem dopadl špatně v tom, že mě naháněla státní správa, našli mě, si tak trošku jakoby vycucali z prstu nějakých 11 tisíc z roku 2011. A za 5 let, protože to už v podstatě jakoby končilo,
za 5 let mě z toho udělali 380 tisíc. A poslali na mě komando finanční, který přijelo, naháněli mě na Oslavce, my jsme byli s dětskama na Chajdě a s Luckou. Najednou prostě říkám, děcka, došlo nám pivo, došlo nám chleba, jedeme pro pivo a pro mlíko a pro rohlíky. Tak jsme vyrazili z údolí, kde není signál, a to byla středa. Oni mě od pondělí, to jsem se dozvěděl, potom jsme přijeli do Mohelna, chodili po hospodách, chodili do obchodu, ptali se, kde je pan Horký, jak to, že tady není, jak si to vůbec mohl dovolit někam odjet. A to bylo komando z finanční správy, který přijelo v podstatě už prostě zabavit dům, protože dostali nařízení od nadřízených, že 380 tisíc je hodně peněz, takže oni ti ten dům obstaví, oblepí ti to. Dokonce, nakonec se teda takhle, abych to dokončil, napíchli se za mnou, jelo za mnou takový černý auto, takový Superb, a vystoupili u obchodu, kde jsem šel nakoupit, a říkal, vy jste pan Horký? Já říkám, ano. Tak konečně vás máme. Pojedeme k vám domů. Já říkám, nemám klíče od domu. No, tak kam pojedem? Já říkám, no, my jsme na Chajdě na Ketkováku, tak jestli chcete, tak pojďte se mnou. No, tak jsem je tam vzal, což jsem teda udělal úplně nejhorší věc, že do tak posvátného krásného údolí jsem vzal takovou zběř. No a tito lidé tam prošli prostě přes tu lávku, pod tou velkou vrbou, co je tam u Chajdy, tak postavili takovou velkou mašinu, takový software, vytáhli ohromnou anténu, aby mohli chytat signál. Teď na té obrazovce ukázali těch 380 tisíc, které jsem musel zaplatit, a za co, a že to je z tohoto data, a že jsem to doposud nezaplatil. A říkám, ale vy jste mě neposlali žádné oznámení, já nic nevím. No takhle už to už je uzavřená věc, takže my to po vás chceme. Mezitím dva chodili kolem mého auta, ten volal druhýmu, měli už ten signál telefonní, tak ten řekl, no to by se mohli prodat to auto za 250, no ale ještě potřebujeme ti dalších 130. Tak se vrhl na kytaru, já jsem měl tam na špalku u táboráku, u kruhu ohně jsem měl kytaru. On tam už šel s těma nálepkama. Já jsem mu říkal, jestli na tohle hrábneš, tak tě zabiju. Tohle je posvátná kytara, na to nebudeš sát. No ne. A teď jak mám Bartlenek a hraju Bartlenekem, tak si našel tabulku, jo, kolik ten Bartlenek stojí, že stojí nějakých 800 korun a započítávali to do toho. No, tak samozřejmě. A to myslíš, že bylo všechno kvůli tomu? No jasně, že jasně, já jsem potom přišel na to, jak to bylo vlastně. Jo, protože ten, co měl zálus na tu přehradu, teď ho nebudu jmenovat, toho člověka, bylo jich několik, byli z politické sféry a byli to opravdu výkonní politici. No tak se ti to snaží znepříjemnit, protože já jsem burcoval lid. Nechtěl jsem, aby ta přehrada tam byla, protože to by byl konec všeho. Já v tom já nemám úplně jasno. To je Oslavka? To je Oslava. Oslava? Ano. A kde je Dalešická přehrada? To je nad tím? Dalešická přehrada je na řece Jihlavě. Jihlavě. Tam jsou, to je rozdíl, jo? Ta naše vlastně, ta Morava jižní, nebo ta jihozápadní Brněnsko, je nádherné v tom, že vlastně tu, ta nejsevernější říčka je Chvojnice, i když ona je taková, jako kdyby ze severu teče k té Oslavce. Takže údolí Chvojnice, údolí Oslavy, to jsou vlastně spojené nádoby. Dole pod Oslavkou nějakých možná 8 kilometrů je údolí řeky Jihlavky. Přes takovou náhorní planinu se dostaneš k Jihlavce. Přes tu Jihlavku se dostaneš zase přes takový náhorní planiny k další krásné řece, takové neprozkoumané, jmenuje se Rokytná. A z té Rokytné se dostaneš ještě k další říčce, která se jmenuje Jevišovka, k nádhernému údolí, to taky doporučuji navštívit. A z těch Jevišovy se dostaneš ještě dolů ke Znojemu v řece Dý. Takže máme tady. Dalešická přehrada je. A ta se vybudovala proto, aby chladicí věže, jaderné elektrárny Dukovany měly čím chladit. Tak proto se to tam vybudovalo. Jo, ale na Oslavce nebyl důvod. Důvod byl prostě jako nádrž na vodu, což jsme vůbec nikdo nepochopili, jo, protože tam je docela velký odpar, jo, a napouštilo by se to strašně dlouho a ta devastace té krajiny by byla tak brutální, že ztratili bychom všechno. Znáš Bílej potok? No, Brňáci tomu říkají Vajtec, jo. Vajtec? Vajtec, to jsme říkali, Trempové tomu říkají Vajtec. Znám Bílý potok,
to pramení nad Velkou Bíteší a vlastně ano, teče dolů na Šmelcovnu. Šmelcovna. Kde bývaly nádherná setkání. Veverská Bítiška, ne? A potom do Veverské Bítišky, tam se vlévá do řeky Svratky. Písnička tvoje, která se jmenuje Přístav, s tím to nějak souvisí? Přístav, to už jsem kdysi říkal, jak to vzniklo. My jsme s Bůčkem měli... To není, a to nemusíš, ne, to ne, s tebe netahám, já ne, jenom, ne, ne, ne. Nemá to něco společného s tím Bílým potokem? Ono v podstatě by mohlo mít, protože nedaleko toho Bílého potoka je takový kaolínkový lom a tam byl kdysi potlach tramské osady Rovers. Kaolínový lom. Nezatopený a v tom lomu byl tehdy ten potlak. No a my jsme tam s Bučkem přijeli, hráli jsme tam. Měli jsme s sebou dvě pěkné dívky, které šly v podstatě z disko. Ty dívky šly z koncertu Petra Natě. Proto já tam zpívám krajem táhla vůně Natě, nastal burčáku kvás. Že to takový jinota. Jo. Že ten Petr Nať měl koncert a ty dívky šly z toho koncertu v těch... No, štekle, co tomu říká? No, v těch šteklích, růžové halenky, sukínky. Jo. A vy jste je dotáhli na tu kaolínku? My jsme je dotáhli na potlak, jo. To bylo halo. Ale vydrželi tam s námi, půjčili jsme jim spacáky a do rána jsme hráli na kytary. Jo, takže to, jo, už to mám, to je propojení. Ještě Vratislav Prchal nám píše 50 ČS na Sirky na Danhilky. Dostal jsem v pátek tady Danhilky, děkuju. Přeji hezký večer, budete zpívat, pane Xavere, nebudu, až září možná. No a ještě mi teda vysvětli jednu věc, ty patříš do nějaké té trampské komunity, do nějaké té, protože Přístav a Příboj, já nevím, když jsem si to jako začetl na internetu, tak kde ty seš doma vlastně? No tak zaprvé tramping, nebo ty tramské osady. Já jsem třeba člen osady Karabina. Když jsem hrabal s Karabinou, tak mě udělali kluci z Karabiny členem jejich osady. Takže tam seš jako... Tam jsem jako člen, ale samozřejmě jako je to... Já chci být svobodný člověk, který má volnost, nechci se vázat, neorganizovat a tak. Já to nemám, ty organizace rád. I když zase na druhou stranu vím, že třeba kluci z 60. míle, Zuzana, že výborný šerif tady té osady, to je tramp jak řemen, a ten to dělá všechno, že tak poctivě po tramsku, a ty jejich potlaky jsou naprosto výjimečná záležitost. To je, a je to dole na Ketkováku, sejde se nás tam plno, zpíváme písně, zpíváme vlajku. Že jsem si toho právě mnohokrát říkal, že ty vlastně máš raději takovou tu chajdu, nějakou svoji tam někde, ale ty v pravém slova smyslu, že bys pátek přijel někam, kde je dalších 100 lidí a byl tam víkend, tak to jsi nezažil takový období, nebo jo? Ale tak víš co, když jsme jezdili na Ketkovák s Bučkem, nebo jsme jezdili na Tartoros, že, na Karabinu, tak jsme se nás scházeli, ale ono je pravda, to musím říct, že já ty víkendy fakt hraju. Jo, jsem ty hrač. Já mám spoustu koncertů. Strašně rád bych aspoň jeden potlach letos skihnul někde. Snad se mi to podaří a je to zase ta muzikantská řehole, že musíš hrát. No. Zvládnul bys takhle v létě spacáka přes parvenku? Jasně. Jo? Jasně, víš co, spaní pod širákem a pozorování vesmíru oblohy, to je to nejkrásnější divadlo. No to jo, ale jestli ty ještě přeci jenom jdete kapela, tak vás ubytují pětihvězdičkovém hotelu. No a já vyjdu před hotel a lehnu si tam do parčíku. Pozoru oblohu. Ne. To samozřejmě ne. Ale doma jo, máme krásný dům tam u stepy na zahradu a lehneme si pěkně a díváme se s dětskama na oblohu. Je to nádherné. A když se ti podaří teda spát pod tím širákem, tak jedině pod širákem. Proč bych měl les dostanu, když mám kolem sebe tolik krásy, že? Proč se jmenuje nová deska Spasitel? Spasitel je kdo? Kdo je Spasitel? Spasitel je jeden člověk, který se mnou dělal v Královopolské. Byl to starší pán, strašně hodný člověk a on zachránil třídu dětí před nádražím v Brně.
že on v podstatě byl bezdomovec, sbíral sklo, sbíral kov, třídil to, třídil odpad a spával u kontejneru. Já to tam vlastně všechno zpívám, popisuju. A tím, že jsme se znali a potom jsem se ten jeho brutální osud dozvěděl, on v podstatě ten svůj život naplnil. Ne proto, že sbíral sklo a kov, ale kdyby tam nebyl na tom místě, kdy přecházeli přes ten přechod ta třída dětí s učitelkou a z vrchu byl rozjetý Ford, nějaký pošťák nebo vlastně nějaký dealer, jel vlastně od Nových Sadů, od Lázní, projížděl, tak kdyby tam neskočil pod to auto on, tak on ty děti smete. On jim vlastně tím svým činem, on zachránil třeba 15 životů, nebo 20. Ale přežil to. On zemřel. Zemřel. On zemřel. Soud byl, údajně tomu řidičovi zjistili nějaký alkohol, ale v případě tady tohohle člověka, který nikoho nezajímal, tak ani nikdo nebyl odsouzen, prostě nechali to plynout. A píseň Zlato? Píseň Zlato je inspirovaná příběhem z roku 1849, je o partě kluků, kteří jdou z Nevady do Kalifornie do hledat zlato. Píše se rok 1849. V tom roce vypukla Zlatá horečka tím, že Švýcár, který chtěl vybudovat novou Helvétii v Kalifornii u řeky Jill na místě zvaném Koloma, tak objevil při kopání náhonu mlýnu zlaté nugety, valouny velké jak pěst. No a samozřejmě tím to vlastně celý začalo. A z města, které San Francisco mělo v té době 500 obyvatel a do dvou let mělo 350 tisíc. Takže tam se sjel celý svět. A tahle písnička je o čtyřech kamarádech, kteří jdou hledat do Kolomy to zlato. Akorát netuší jednu věc, že už jsou teda za Zenitem, dejme tomu, jestli už píše nějaký rok 1855, a v tom období už tam nejbohatší byli jenom hrobaři. Takže oni to neví, že nejbohatší je hrobař. A že jim už vlastně hobluje výkon rakev. Mm-hmm. No nezahrajeme, už se nám blíží čas, že bychom, víš, ještě něco z té desky. Můžeme to, já bych zahrál písničku, která se jmenuje Starý svět. To jsem napsal pro kamaráda Popeláře. To je starý Trump. A tím, jak začali v těch médiích strašit tím covidem, tak si představ, že on dva roky nevylezl z baráku. Takových lidí je samozřejmě spousta. Jo. Co to takhle vzali jako z gruntu. On nevylezl, jak se toho bál, že se nakazí. Už to tady mám. Takže bych mohl zahrát ten Starý svět. Začíná to Pozoruje na streamu. Pozoruje na streamu. To asi na mém streamu. Možná i na tvůj stream se díval. Není to ten, jak nám vždycky psal a zemřel, ten... Myslíš Robert Cialeni? No. To byl výborný kluk, to byl kamarád. Ten sledoval... Skvělá duše, no. Ten sledoval vždycky. Hmm. Ten je taky napravdu. Pokud se dívá jeho paní a děti, tak je, že moc zdravíme. Tak já zkusím to Starý svět, jo. Nebo jsi toho spasitele? Ne, Starý svět. Nebo jak chceš, to je z nové desky. Jo. Pozoruje na streamu dokumenty o Římu, v bytě plnám kaktusů, u závěsu z ubrusu, v pronajatém azylu, zima tlačí na pilu, vedle zbytků sušenek, nová porce složenek. Nezná Deep State ani Green Deal, nezná význam těchto věd, věžby eritrejských sibyl lámou na kusy jeho starý svět. Ve vězení covidu hraje další etídu na motivy doktríny
spasitelky vakcíny, na volání kurýra žaluzi otvírá, u kartáčů na boty zcela vlastní samoty. Nezná Deep State ani Green Deal, nezná význam těchto věd, věštby eritrejských sibyl lámou na kusy jeho starý svět. Pozoruje na streamu dokumenty o Římu na počátku neděle a vysoko jsou andělé. Mě tak napadá, že poslouchám, co ty si vlastně myslíš o tom Green Dealu? Člověk, který vlastně miluje přírodu a lecos pro její ochranu udělal, ano. Tak to musí být trošku jako... No víš co, je to samozřejmě Green Deal je ohromné téma jako současnosti a já se přikláním k té rovnováze v té přírodě, ale to, co se děje, to běsnění Green Dealové, to je normálně fanatismus. Vy uměli vyvolaný, jo, tady ta Greta, jak prostě to je prostě sponzorovaná prostě figurka. Greta je jako... A no ne, že to je jako jakýsi symbol a nejenom Greta, ale spousta dalších lidí prostě začíná jakoby blbnout, jo, a prostě úplně zapomínají na ty nejzákladnější věci. To, co vybudovali naši rodiče a generace před něma, aby jsme mohli mít teplo, aby jsme mohli nezmrzat v kvartíry. Teď nám říkají, že máme, že si utáhneme ty v zimě. No. Jo, že máme si zvykat jako kobycí svetry. A na tom je nejhorší ta arogance těch politiků, že si tohle vůbec dokáže vyslovit. On to vysloví. Říká, hehe, jo, a má z toho smích, že teda ti staří lidi si budou oblíkat svetry a děti do svetrů. On ještě nic nezažil. Já bych ho vzal na čundr, na zimní táboření tady tohohle, tady ty frajery. Jo, a pěkně bych jim, ať si vyzkouší spát v zimě, topit dřevem. Je to docela řevole, můžu ti říct, že jsem tohle párkrát absolvoval. A po těch třech dnech, kdy jsem se vrátil domů, tak jsem byl sakra rád, že jsem v teplíčku. Jo. No jo, ale jak vidíš, tak jako ten svět tím žije. Svět tím žije, je to téma. Myslím si, že... I v té dnešní době, jak ti lidi jsou rozmazlení, jo, že jsou to jenom prázdná slova. Že zase dojde k tomu, že se do toho pohodlí všichni vrátí a vrátí se tam rádi. No, ale samozřejmě bude záviset na té politické situaci, jak se vyvine. A to nemůže nikdo z nás předjímat, nevíš, co bude zítra. No jasně. No. No, Romane, já navrhuji, že bychom dali závěrečnou písničku. Ano. Já tě moc děkuji za pozvání, Lubo. A no, prosím tě, ty máš pozvání kdykoliv. Děkuju. Jo, to já mám vlastně tady tu volnou kartu. No jasně, neustále. Jenom zavoláš, jedu, nikoho tam neplánuj na tehdy. A říkám si, že bychom mohli třeba koncem roku zase udělat, víš, třeba Viktorka vzít. A Pečo Ručajna. Petra Ručajna. No, my jsme tak to naše trio starý kamaráčácký dorazilo. No, no. A mohli bychom dělat merendu, takovou předvánoční, no. I s písněmi. Tak to slibujeme tímto tady. Tím bychom to mohli potvrdit a na Vánoce se sejít, udělat si hezky, zapálíme svíce, uděláme věnce, já vezmu... Teď to zlehčuješ. Ne, nezlehčuju. Já ti slibuju, že ti z oslavky přivezu borovičku, protože mám Jirku Lisáka kamaráda. Mm-hmm. To je pěstitel vánočních stromků z Oslavky a jsou naprosto unikátní, nádherné borovičky. A dokonce jsou pokakaný i bobkama od zajíců z Oslavky. Tak to je geniální. To jsem vždycky chtěl. Ono to normálně, ten bobek od zajíce nádherně voní. To je taková ta oslavská vůně krásná, jak on sbírá ty bylinky, jo. To není puch, jo. To je vůně. Ale víš co, to už bychom byli dlouho, ale taky, víš co, já si říkám poslední dobou, některé věci, které krásně vonějí, já nevím, jak někdo může říct, že olomoucký tvarůžky, že to smrdí. Nebo kvašený okurky.
Někomu to smrdí. To je nádhera. To je přenádherná. Ano, ano, tvarušky. Jak ty říkáš, ty jsi nakládal? Ty jsi říkal, že jsi nakládal. Jasně, to je můj každoroční jako rituál. Ano. A kdyby existoval parfém, prostě nakládaný v okurek, tak si ho hned objednám z Londýna. No, no. Moje žena, to je strašně voní, když hoří dřevo, jo? Protože fakt jako každý dřevo má jinou specifickou vůni. A jí strašně voní dřevo střešní, když pálíš větve třešní, ono to má takovou tak to ale, nádherná vůně. Dub ti voní jinak, jo. Buk jinak voní, smrk jinak voní, jedle je krásně voňavá, jo, modřín. To má všechno jiné vůně a ještě ti chci říct jednu věc. A taky ten zvuk toho dřeva, když ho pálíš v těch kamnech, nebo... To je překrásné. Jo, ale třeba to smrkové dřevo střílí, že? Prostě to vystřeluje. A potom, když tam dáš třeba tu břízu, tak hoří takovým namodralým, takovým chladivým plamenem, jo? Že každé to dřevo má svoje specifika, jinak vlastně to hořící dřevo mluví, to jsou mluvící dřeva. No a... já to strašně miluju. A udělat parfém zvůní toho, třeba té třešně, jako dámský parfém, no. Si představ, že máš ženskou, krásnou přírodní ženskou, která se na sebe nastříká parfém, který voní po hořící třešni, tak to musí bestseller světa. No, víš co, já mám i rád, když mám v oblečení a cítím v tom ten oheň. Když na ten nádhera. Ale někomu to vadí. A mě voní, i ta cigareta mě voní. A dokud nám voní, tak ještě žijem. Tak je no, ale nemůžu pozvat nikoho domů, ke mně už domů nikdo nechodí. Protože tady v pracovně to smrdí cigaretama. A já přijdu domů a... Máš to rád? No, mám to rád. No, ale takhle to má být. A to je proto, že to dokážeme takhle rozeznávat. Jsme zdraví, máme ty myšlenky naladěny na tu správnou odnož myšlení. Vadí mě kdekoliv v arabském světě, čímž nechci nic říct, ale vadí mě všudy přítomný arabský smrad. Ale když se baví s těma lidma, oni to cítí jako doma, jako, že jim to voní strašně. No, tak jsme prostě... Arabové, to je jiná, třeba i černoši, že? Já když jsem byl v té Americe, nebo takhle, jo, tak oni opravdu jako to pyžmo těch černochů mnoha... No, to je něco jiného zase, to mají všude. Nám to nevoní. Já vím, Arabáci, černoši, nám to prostě ty jejich těžký, sladký. Něco. Ty myslíš jako arabský vůně, jako jo? Když vystoupíš v Hurgádě z letiště, tak no. Cítíš arabský smrad, na který si nezvykneš až do chvíle, než vystoupíš za týden na Ruzyni. No tak oni se voní různýma, Buček by řekl, víš co? Piči fuky? Já jsem to říkal. Jo, ale já si Tak tady se ještě Martin Kápta, jestli znáš americkou metalovou kapelu Camelot. No jasně, že chtěl bych jenom říct, že spousta lidí nám říká, že v Americe je Camelot, jak si to můžeme dovolovat. Tak já bych řekl, Camelot vznikl v roce 1982, před 40 lety. A americký Camelot vznikl v roce 97. 91. Jenom, nebo 91, tak abyste věděli. Na Floridě, nám tady píše Lukáš, jen tak jako... Takže abyste věděli, že na Floridě v roce 91. A to jsme měli dyresky, když oni začali hrát koučci. Stejně, to ještě musím říct, já už vím, že zdržu, ale pořád mám vlastně vztah ke třem deskám a tvým, který jako neumím si za nic se koupit, třeba si ty nový jsou líp natočený a něco všechno. Ale Zachraň ty koně. Tajný výpravy. Secret Expedition. Ano. Tajný výpravy a... A Vyznavače. A Vyznavači vohni. A nic to neumí překonat. Jako. Zajímavý, ale to je... A ty říkáš, že Země Antilop byla taky dobrá. Je dobrá. A, to je jaký... a o tom není řeč. Ale máš tomu vztah. Ale víš co, já ti to řeknu, čím to bylo. Máš tomu vztah. Já ti řeknu, čím to bylo. To bylo v roce 92. Kolik ti bylo let? 92, 20 nebo nějak 22 třeba. 22. Že člověčí bytost nejvíc vnímá hudbu. A to si myslím, že říkám naprostou pravdu. A samozřejmost, že nejvíc nabíráš jako člověk hudbu, písničky,
i to jitření těch emocí, co ty písničky dokážou vyvolávat, tak ta největší ozvěna se ti ozývá mezi 15. a 25. rokem. Souhlasím. A potom 25. roku života už ten běh, spousta lidí má rodiny, už má starosti, mají třeba zaměstnání a najednou přestanou to sledovat, ale tyhle písně s těmi lidmi jdou celoživotně a pro ně je to prostě ten kult. To ti umím vysvětlit. A takhle to je. Ano, to, co tě zasáhne tady v té době, už tě zasáhne navždy. Na pořád. To znamená, že ty jsi zamiloval folkovou muziku, tak jsi z tebe folkař. Kdybys mezi 15. a 25. rokem poslouchal, dám příklad, Abraxas nebo Arakaj nebo nějaký rok, tak prostě budeš milovat tuhle hudbu. Mně to přišlo vždycky uchylný. Tady to, co říkáš. Proč? Nevím. Jako, já jsem z toho necítil žádnou radost. Jediný, co jsem z toho bral trošku, tak byl pražský výběr, nevím proč. Ale tady třeba... Jako myslíš z těch rokových souborů. Jo. Ale Abraxas já jsem jako nechápu. Tak jako dneska neumím pochopit, že jsou třeba rádia a tady třeba kolega jeden, náš spolupracovník, to mám pořád naladěný v autě. A nedávno mě vezl někam doopravdy pro moje auto. Ano. Říkal, nemůžeš to vypnout, já jsem, nebo vystoupím. A takhle to jde celý den. A tam není jediná harmonie, jediná melodie, něco. Je to minimálně, no. Ale já tomu nerozumím. Tak proto jako si říkám... Já rozumím, chápu. Prostě jsou určité odnože, říká se tam hudba. Ty to třeba už nepovažíš za hudbu, ale oni to řadí do jakési sféry. Ale tam není žádná emoce, to mě vysvětlí. Je to bezemoční. A víš co, my to víme, že tu hudbu zaprvé tvoří píseň, ta píseň se skládá z melodie, z harmonie zadní. Textu v naší hudbě, to, co dělám já, nebo to, co dělají mý kamarádi. Já mám si ještě cigaretku. Tak si dej ještě poslední. Já mám tady ten čajík, mě je docela příjemně. A z toho se skládá píseň, tady z těchto věcí. A hlavně z textu, protože 80% úspěchu pro mě vždycky je text, nebo dávám tomu textu nejvíc, že? Tak, ale to je náš styl, to je styl, který jsme si vybudovali a nebudeme to měnit, že jo? Přesně. Přátelé, nová deska skupiny Kamelo, co jmenuje Spasitel, takhle hezky vypadá. To dělám reklamu teď. Kdo ji ještě nemá, že k Vánocům, že? K Vánocům, pěkný dárek a... Je to moc hezký obal, teda musím říct. Na obaly bych asi... Jako... Obal dělal Peppa Fight. Peppa Fight? Peppa Fight, to je ten, co dělal album. Peppa Fight. Je... První tři alba dělal Peppa. Jak měl tiskárnu tam v Jundrově? V Komíně. V Komíně, no, to samé. No. U řeky. Ano. Fotograf a on jezdí na nějakých těch kluzácích vodních nebo něco. On je dokonce mistr republiky. Na vodních... Spot? Kolik takovýmu fajtovi je, ty vole? Pepíček jede 50. roční, tak má 72. A byl teď na 40. na koncertě Kamelotu. Ještě bych mohl říct našim divákům, nebo tvým divákům, že máme koncert v Mahenově divadle v září. Ten koncert bude určitě vyprodaný, ještě pár lístků zbývá. A mám pocit, že to je 16. září, Mahenovo divadlo, 40 let Kamelotu. Bude to velký koncert. Jak ty se cítíš, Romane, v divadle? To mě nikdy toto necvaklo. Mahenka je strašná, to je specifikum. Jo. Ta Mahenka má ohromný genius loci. To místo je prostě úplně kouzelné v tom, nejenom proto, že ještě v těch spodních patrech svítí Edisonovy žárovky, protože ten Edison to tam skutečně vybavoval těma žárovkama a to bylo vlastně první divadlo s elektrickou energií a na scéně vlastně ty světla tvořil takový mistr, jako byl Edison. Jenže já kdybych si měl vybrat, jestli půjdu na tvůj koncert do Mahenky nebo do Rubínu, půjdu do Rubínu. No, a to jsou zase ty vzpomínky z těch 80. let, když ti bylo do těch 25. Asi jo. No, je to v tom. A nebo ještě takový ten kulťas, jak byl na Štolcové. Víš, kde takhle jsem z takového parčíku zajelo? Štolcová... Takže Šelepka? No, ale prosím tě. Jak se jen Charbulová je potom to... Charbulka, ano. A blíž k městu je takový
Tam hrával Kamil vždycky. No, ale to byla ta Charbulka. To byla Charbulce. Charbulka ještě dál kousek. No, to mám. U té křižovatky takové. No, já vím, no, to bylo u Charbulky. No, to nebyla přímo Charbulka, ale říkal tomu klub Charbulova. Tak tam jsme hrávali ještě s Ulrichama, jo, Hanka s Petrem tam byli. No. Já jsem tam jednou byl na besedě s Foglarem, tam byl Foglar. Byl tam i Střáb. A přišlo tam tolik lidí, že dávali repráky do oken. To byl neuvěřitelný zážitek. No, to je krása. Já jsem měl taky štěstí s Jestřábem, že jsem ho vlastně mohl navštívit. A slyšel on někdy písničku, kterou jsi mu napsal? No jasně. Jo, slyšel to. Teď to byla samozřejmě z toho velká ostuda tehdy. V tom 86. jsem to napsal. No ona je totiž na první desce, myslím. No, a my jsme to tehdy hráli na portě, na krajském kole porty ve Velkém Baranově. A my jsme tam vypálili Foglara. No a nějaký dobrák to tam natočil. A v neděli, to bylo myslím v sobotu, ta hlavní soutěž, a v neděli to vysílala Svobodná Evropa, představ si to. Fakt takhle, jo. A já jsem tehdy přišel, protože jsem dělal jako přechodně, z té šachty jsem odcházel do Královopolské, jenom na měsíc, a tehdy my jsme tam měli takovýho mistra, ten mi povídá, poslouchej, soudruhu, tady ty hraješ na mě na Svobodné Evropě. Víš, že jsi tam hrál? O tom Foglarovi. A já říkám, soudruhu vedoucí, a jak to, že vy posloucháte Svobodnou Evropu? A zmizel. Hele, pojďme dát závěrečnou píseň, než si to rozmyslíš. Já si myslím, že by bylo hezký, kdyby zahrál něco, co nikdo nečeká. A nevím co, ale tak takový. No. Něco takhle jako... Co chceš? Řeknu, že ty nové písničky hodíme do rotací na rádio Xaver, už třeba během zítřka to tam bude, takže kdykoliv si naladíte, tak máte velkou šanci. Zítra paní Stoniková a dárky ti dám potom. Tak pojďme dát nějakou tklivou, nebo já, co chceš. Dáme si nějakou pěknou píseň. Přemýšlel jsem o písni. Třeba. Jakou rychlou. Tohle písnička, která se jmenuje Modré dálavy, pochází z takového muzikálku, který psal Jarka Motl a Seb Lipský z roku 1937. Jarka Motl napsal s tím Seb Lipským 12 nádherných písniček o mořích. A dochovaly se jenom dvě. A jedna je tady tahle, ta se jmenuje Modré dálavy a potom ještě Bílý šátek. Ta zpívala Aneta Langerová s Babi Daňkem. Hrozně hezky. Takže oprášili tady ty dvě a těch 10 písniček se někde ztratilo, ty se někde tuhlají. Nikdo je není schopen dohledat, pamětníci nežijí, takže je to... Já mám technický dotaz. Ano. Já vím, že to takhle s tímto to nikdy neskončí. To ne, jedeme. Ne, ale ten je důležitý. Jak si zahrát takový ten úvodní... Já si nejsem jistý, jestli je to z tvojí písničky, nebo jestli ty to někde hrál. Jenom sousloví, který si pamatuju, fešáci z Grandu každý svou mandu objíždí. Ano, ano. A to je ono? Ne, to je písnička, která v originále je Sweet Sue. Já jsem to otextoval, napsal jsem to takový stupidní text, za který se teda dodnes strašně stydím. Tak promiň, to jsem nevěděl. No, ale tohle se Jarkovi Motlovi moc podařilo, tenhle text je krásný. Ta písnička byla pochopitelně dřív pomalá. Já jsem si upravil do takové kamaloťácko-příbojácké podoby. Hrajeme to takhle. Moře usíná, srdce vzpomíná, na to, o čem snilo, co dřív bylo, nezapomíná. Já miloval jen vás, však moře šedý pás, než den se probudil, navždy rozdělil nás. Tam někde v zemi vzdálená jsem pochoval sny nesplněné. Mou touhu moře pohltí a prosba má k vám nedoleží. Až západ zlatem zahoří,
sám budu někde na moři. Na moři dalekém, tam někde v zemi vzdálená, jsem pochoval sně nesplněná. Modré dálavy, zlaté přístavy, snad tou mojí navždy spojí, srdce uzdraví. Já zůstanu teď sám, svou lásku pochovám, jen vítr na moři marně hovoří k nám. Tam někde v zemi vzdálená jsem pochoval sně nesplněná. Mou touhu moře pohltí a prosba má k vám nedoletí. Až západ zlatem zahoří, sám budu někde na moři. Na moři dalekém, tam někde v zemi vzdálené, jsem pochoval sně nesplněné. Západ zlatem zahoří, sám budu někde na moři. Na moři dalekém, tam někde v zemi vzdálená, jsem pochoval sny nesplněné, nesplněné, nesplněné. Romane, my se uvidíme nejpozději před Vánoci a jako vždycky, abys to měl v čem odnést. Paráda. Z pravé krokodýlí kůže. Můžu ti říct, že tyhle tašky tvoje celá moje rodina nosí. Děti, Lucka, do školy na nákupy, propagujeme tě všude. To děláte dobře. A mám ti vyřídit, že ti mám všichni moc rádi. Ježíš, děkuji. Pozdravuj doma. Grand Café. Vynikající. Nejlepší. Nejlepší. Kdo to vyrábí? Grand Café. No ale nevíš, kdo? Pan Tesař se jmenuje, kamarád náš. Pan Tesař vynikající. A u něj na webu si to kupují lidi a tam mají přímo, že to je to naše, ono je vychytané. Super, super chlápek. No, jsme to dlouho ochutnávali, než to namíchal. Teď se tváříme, že to je to naše. Vymakal to dobře. Rádio Xaver ještě nemáš. Děkuji. A pozor, Manér, náš partner, reklamní k snídani. Vezmu dětem. Starce Maxíkovi. A já děkuji, Romane, moc krát za desku. Já jsem byl hrozně rád, moc děkuji za ten čas, který jsme mohli dnes věnovat pěkným písním, novému albu. A popřál bych všem našim, tvým, to jsou tvoji fandi, tvoji lidé, bych jim popřál to nejlepší. Hodně štěstí, méně bláznění, hodně zdravého selského rozumu a zůstávejte zdraví. Máme vás rádi. Děkuji, Roman. Ahoj, taky děkuji. Poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou.